Takže teď začíná ta část, která je přístupná jakoby z větší části asi těm, co film už viděli. Většina lidí si na to chce počkat, až to uvidí sami. Ale i pokud jste to neviděli a chcete vidět něco nevídaného. Takže spoilerová. Tak, jdeme spoilerovat. Recenzurička. Po začátku asi začnu, že celý Venom čerpá z komiksu Venom Leader Protector z roku 93, ale čerpá tak jako lehce, jako všechny filmy, chápeš? Gurman, čerpaj, je úplně bystří dát to všechno, samozřejmě, že jak to myslí a úplně jak to řekl. Máš třeba Infinity War, tak všechny ty filmy třeba, ale jenom to bere ty názvy a lehce z toho čerpá, v komiksu to původně chtěli ukázat, jako chtěli udělat ze záporáka Venom a antihrdinu a tam vlastně v tom Life Foundation, která i v komiksech má trošku jiný základ, vlastně ty ostatní symbionti, jako je Riot, Egony a tady ty ostatní jsou vlastně děti Venoma. A tady to tak není ve filmu. Jo? Ve filmečku prostě máte, že jak tam bylo na začátku, oni nějak letěli s tou... Já to uvedu asi o nějaký pamatí. Takže vlastně ta nadace pro život, která byla tou zápornou... nadace pro život, která byla tou zápornou nadací v tomto filmu, nebo jako tím aktérem, tak dělala raketoplán. Ten raketoplán, který vlastně se vracel zpátky na Zem, zkoumal údajně obyvatelnou planetu, která ale obyvatelná nebyla, a tak se vlastně vraceli zpátky. Cestou zpátky potkali meteorit a na tom meteoritu našli... meteorit. Brácho, ať se zdraví. Osamlej meteorit. Pošli sem pár symbiáčů. Tak letěli kolem a dyk, normálně tak. Takže... Nicméně, nechám to doříct, nicméně na té kometě našli formy života a vlastně ti symbionti, který přivezli, tak to jsou ti symbionti, které můžeme vidět ve filmu. Tak, tím jsem to chtěl jenom uvíct na pravou míru, aby jsme viděli, prostě, kde jsou vůbec vzali. Ne, prostě, to teda... natáhne, jak to natáhne, ne bezkratce. Když teda budu upřímný. Budu upřímný. Ale líbily se mi tam různý easter eggy. Máte tam záporáka Captain Drake, ten teda v komiksu vypadá úplně jinak, to je takový int, co on je. Takový slizounek trošku. A Roland Trees, ale ten tady, ten původně v komiksech je jeho nějak společník, jestli si pamatuju dobře, ale tady dělá takového toho vojáka. Poskoka. Co prostě jde po tom Venomovi. Další easter eggu, nebo si tak můžu brát, je She-Hulk. Vlastně ta bývalá frajerka Eddieho, jak se tam objeví, má She-Hulk, dámy a pánové, ve filmu Venom se objevila She-Hulk. Pokud jste ji viděli někde v okolí, volejte na číslo 777, komiksovky 777. Zdechne tam Batman. I Supermana tam můžete vidět. She-Venom. Omlouvám se, She-Venom. Já mám hrozně zabudovanou She-Hulk v sobě. Tak ona je taková, jo, v sobě zabudovanou. On když se našel, jako má She-Hulk. She-Venom se tam objeví, což se mi hodně líbilo. Jako já s tím souhlasím, ale mě vadila, teda pro ty, co viděl, mě vadila ta výměna těch symbiontů, mě to přišel hrozný kýč, ale strašný, jak k němu přišla, začali se líbat a měnili symbionta. To bylo třeba pro mě úplně jakoby ta nejvíc kýčovitá scéna ze všech tam. Mně to prostě přišlo úplně francouzák. A co bys vypíhl? Co bych vypích? Tak mě úplně nejvíc, jakože co mě fakt dostalo úplně největšího hypu, byla scéna, kdy ujížděl na té motorce. Když vlastně nebyl jako celý Venom a jenom jako Venom pomáhal v tom přežít jakoby tu honičku. Takový vymakaný kombat, co on použil, no já jsem umíral. A největší kombo, co mě úplně odrovnalo, bylo, když položil motorku, zachytl se o sloup, teď vlastně jakoby jak jel, tak se obtočil a aby se neodřel, tak pod sebe dal vlastně ten Venom sám sebe a vlastně se posunul jenom. Tak to třeba přišlo jako úplně geniální nápad. A hrozně se mi líbilo jakoby ta komunikace mezi tím Venomem a mezi tím Eddiem. To bylo brutální, protože mě zabíjelo to, že on měl pochopení furt ten Venom. On se všem jakoby co přišel, tak on ho vlastně neomezoval nikdy. Vlastně, když se podíváte na ten film, tak nebyla situace, kdyby jakoby mu něco zakázal. Právě to bych možná taky vypích. Taky to vypíchí. V komiksech to trvá mnohem díl, než oni dva se jakoby sjednotí, že tady to jako docela hodně urychlili. Takže nevím, vadilo ti to nebo ne? Mně ne, protože mě spíš jako přišlo takový zvláštní, ale líbilo se mi to, jak ten jakoby Eddie s tím rychle vyšel. Spíš on, než ten Venom, že jakoby třeba jak vylez na tu střechu. Úplně, že nevím, mě ho to vůbec nerozhodil, on byl celou v klidu, protože celý ten charakter byl takovej trošku trhlej, že on byl jakoby, on byl takový drsňák, ale takový prostě... Ale brácho, stejně nejvíc byla scéna. Skočíme.
Skočíme. Posero. Posero, a ještě jak to bylo v tom originálně. Pusy. Víš co, to originálně změní. Mě hrozně bylo to prý. Chceš nahoru, to jsi měl říct hned. A tady ty hlášky, to bylo prostě. Jako... A nejvíc bylo, jak byl vždycky dotčený z toho, že je to parazit. To třeba detail, který mě taky hrozně bavil. On tam toho ten Venom vlastně moc neřekl, ale vůbec si udělal přehled o tom jeho charakteru, jako jaký on je a z čeho vychází. A líbilo se mi, nebo přišlo mi takový zvláštní odhalení, jak on prvně ryl do Eddieho, že je nula. A vlastně celou dobu říkal, že spolu má něco společného a pak vlastně v té koneční části, když zachrání svět, že je taky nula. A to vlastně to jakoby, to, že oba dva jsou nuly, je spojilo dohromady, přitom jakoby oba dva jsou silný charaktery. Tak jako ten Eddie byl nula, protože prostě udělal blbost. A teda líbilo a vadilo mi to, že byl hrozně paličatý. Vždycky mu někdo řekl, ať něco neudělá. Vlez do té laboratoře, ale na nic nesahej. Byl brácho takový, jak schizofrenik, taková opět ta osobnost. Jo. Každý tak... taková jiná, jako fakt to bylo zahrání dobře. Ale jestli se mi líbilo, jak nechal toho Venoma v té nemocnici. Kam jdeš? Co nejdál od svýho šeho? Úplně zmizel, úplně zmizel. To bylo hodně libový. Jako ta chemie mezi něma dvouma je hodně dobrá. Mě to bavilo. Prostě jako, stejně bych si přál, kdyby udělali dvojku a bylo by to R-kový, ten rating, aby to byl prostě masakr, chápu. Je masakr, no. Masakr bychom asi viděli rádi, protože... Masakr. Já jsem to prostě od toho filmu čekal, já jsem čekal nějaký, jako už bude trošku stříkat, které, že i to je u Koustu hladu bylo prostě jakoby hmyhlý, že to bylo... No tak to je kvůli tomu ratingu, právě. No. Já si myslím, že ten rating jakoby... Všechno, co dovoloval, tam bylo, že tam byly nějaký prostý slova, jako... Chápeš, žral tam hlavy takhle, ale chyběla mi tam taky ta krev. A přitom jakoby já bych řekl, že dneska ty filmy s tím R-kovým ratingem prostě těží. Deadpool, Logan, všechny, víš to, že lidi to jakoby... Baví. Lidi to chtějí. Oni to chtějí, tu masakru, oni chtějí krev. No ale, jako, taky byl hrozně takový zvláštní ten, jakoby, ta přeměna. To bylo, to bych třeba přirovnal k tomu, Batman vs. Superman, že vlastně celou dobu po sobě šli a pak najednou jakoby obrátili v jeden moment úplně kámoši. A tady to vlastně bylo tak, že já jsem teda pochopil, jako já myslím teda, že jsem to pochopil správně, kdyby ne, tak mě oprav. Ale že vlastně šlo jakoby o to, že oni tu raketu, která přistála, nebo havarovala, tak vlastně chtěli ovládnout záměrně, aby mohli zavolat posily, jako prozkoumat vlastně planetu a přivolat posily a vlastně jako celou tu planetu naši zničit a všechno nás sežrat. To se hezky poslouchá, ale... Můžeš si zničit, možná spíš jako každý, aby jsme... Každý jsem byl obsadit nějakého člověka, tak obsadit, tak, no. Ne, možná jsem tak pochopil. Tak můžeme obsadit. A pak vlastně najednou jakoby v tom krátkém dělovém úseku vlastně Venom zastánce té rasy změnil názor, přičemž teda chápu, že on se nechtěl vracet, protože v tom jeho světě teda jako neznamenal nic extra, to je asi jako něco Marek tady normálně jako v Čechách, nic moc. Ale já třeba jsem samec, zabiják, masakr. Masakr. No, takže jakoby, že to bylo takový trošku, že to mohl trochu víc opodstatnit. Byla to taková trošku romantika, jakože prostě, že on se o tom ptá, jakože co ho přeměl z něj ten názor a prej. To si byl ty, Eddie. K efektům, že občas, jak podle mě nebyli tak dobrý, jak tam bojovali, tak jak chápu, jak tam různě trhali, tak jsem byl zmatený, že jsem pořád nic neviděl. Jo, třeba mě úplně uniklo to, jakoby, že ten, že vlastně jakoby, ten Garnič se jakoby spojili. Ne Garnič. Kdo to byl? Riot. Sakra. Dostanu pětku. Pančelko, já jsem se naučil večer. Carnage, brachno. Můžu si jít lehnout? Mě bojí hlava. To nevadí. To nevadí. Nic, že ten Riot, že vlastně tam byl moment, kdy ten Riot vlastně dostal Venoma a ten Venom se do něj jako vsáknul, že on ho přebral. A třeba tu scénu jsem vůbec nestihl. A pochopil jsem to až v momentě, kdy on z něj vylez. Jo, já taky, no. Tu scénu jsem vůbec jako nestihl. Já takové jsem viděl, že nějak někdo do někoho vlez, ale viděl jsem kdo do koho a jak se to stalo. A to jsem vůbec nestihl tady tu scénu. Já taky, no. To mě třeba trošku, no ne, že mrzlo, tak ono to byla chvilička, jako to mě asi úplně zážitek dneska zavolen, že to bylo takhle trošku zmatený v těch věcech, že člověk prostě nestihl jako vnímat ty přeměny, ty výměny a ty transformace. A dobrý, hele, bavili jsme se, určitě doporučím zajít do kina. Já to doufám, že bude dvojka, doufám, že to ještě víc Sony rozjede. Ještě poslední asi věc ode mě, podtitulková scéna, kde se objevují Cletus Kasady, což je Carnage. Hraje ho Woody Harrelson, což je taky hustý herec, vypadá docela tam hodně psycho. A vypadá tam hrozně mladě, ale třeba.
Jo, ty bala tak mě udělali. Jo, pak levák Bob trošku, Petr. Ale byl vypadal jako... Ale on je zrovna, já jsem ho tam viděl a přesně úplně jsem viděl, že by bylo i dobře. On podle mě to zahraje úplně brutálně, tady tu studiu, to vytřeštěný psychopata takovýho trošku. Že on jako, ten ho viděl si jenom, jako jak je on tam má v té podzvukové scéně, fakt mluví za všechno, že si myslím, že to fakt dobře zahraje. Že tady tu kombinaci herců vybrali jako geniálně. Určitě. Ale uvidíme, třeba ne. Ale... Ještě možná poslední věc, jsem četl, že z filmu brácho bylo vystřiženo 40 minut filmu. 40. Kvůli tomu ratingu, že to i Toma Hardyho roznaštovalo. Doufám, že třeba zase vyjde nějaká prodloužená verze. To bylo hodně dobrý. Či to je škoda, 40 minut filmu, to je... Takže takhle by se to nějak asi shrnuli, myslím si, že jsme vzali tak nějak všechno oddělují linky až po to, co nás bavilo, co nám trošku vadilo, i pod tvukovou scénu. Jestli nemáš další připomínek, tak já teda ještě... Dojděte do kina, bavte se. Já na tohle ikonu znova, protože prostě to právě to, že to bylo tak rychlý, tak si to chci vychutnat ještě víc, takže na to ještě jednou. Budeš ještě jednou to? Budu ještě jednou. Fakt jako, mě ten film odbavil, kdybyste je v tom kině viděli, příště vezmu kameru, kameru má, je to tam taková tu sedačku před. Já jsem byl úplně hotový, ho zvláštní scény na té motorce, to mě moc. A co se mi hrozně líbilo, ještě tam vypíchnul naposled, to už je poslední věc, pokud to nechám být. Bylo, jak na něj mířili těma pistolama a teď ty vojáci, masky nasadit, ty se nasadit ty masky a ten Eddie, masku nasadit, rozkaz, to mě úplně zabavlo, to bylo jak Iron Man, akorát jako v organickém. To je všechno, tím jsme to zavili, tím jsme to shrnuli, dámy a pánové, Venom. Stay back. I'm out of control. Venom. Máme tu pro vás soutěž, pokud nám dáte like, odběr, zvoneček a do komentáře napíšete váš nejoblíbenější úryvek z filmu Venom, tak máte šanci vyhrát taky to prívěšek, taky to s Venomem, alebo taky to nahrdelník, třeba pro fajery. Toto všechno můžete u nás dostat, pokud dáte like, zvoneček, odběr a komentář. Jinak, chci vám dát vědět o tom, že vlastně máme tady tyhle trička, můžete objednat na komiksovky, facebookové stránce komiksovky.cz. Máme trička, máme černý, máme bílý. A stejně tak máme potom i na výběr i z jiných třeba marvelovských filmů, což znamená Strážci galaxie nebo Ant-Man. To všechno je na našich stránkách. Nicméně zopakuji pro vás like, zvoneček, komentář a odběr. A tohle můžeš mít doma. We are Venom. Yes. Takže my se loučíme, všechno, co jsme věděli, co nám řekli o soutěži, víte. Doufám, že se bavili. Loučí se Albi. Sigi, názor. A vidíme se zas u dalšího videa. Ciao! Hey Marku, co tam natáčáš?